Držím. Do píče! Já už jsem se tam poletí, ty vole. Já si švaš na mrt. Zdar lidi. Měl jsem udělat nějaký uvítání nebo začátek, vole, takže už vám to dělám tady z prostředka. Teď jsme v situaci, že jsme jeli z kopce na bobu. Koukám, že moc se dneska vlastně bude dít. Dneska jdeme jezdit na bobu za autem. Už jsme byli na pár místech, teď jsme na Kozákově. A teď jsme byli nahoru špatnou cestou, kde nebyl sníh. Teď máme dobrou cestu, ale oni jeli kluci dolů a nechali mě, jak už mám jít na bobu, že jo, z kopce sám, to nepotřebuji pro vás prostě. Zaháknout se za auto. Ale ono to moc nejde, jakože vůbec. Takže kluci jsou podle mě už někde dole, já nemám telefon, takže jim nezavolám, takže teď jdu prostě tady pěšky. Vlastně dolů. To máme auto, no to nejsou oni, ale taky jedu na bobu za auto, hustý. Tak to je velká náhoda. No a čekám teďka, až se vrátí ze spoda a doufám, že mě tady naberou někde, vole. Takže... tady jdou taky týpci, ty vole. To jim fakt závidím teďka, ty vole. Jdem pěšek pičus. No. Takže tak, vole. Takže tak a prostě užijte si video. Doufám, že mě tady kluci na takhle naberou. To bude zadač, ne? Pičo! Oho! Já se bojím. Posral. Jede za náma auto, tak běž to dokupu. Mám to tady, vole. Posral úplně. To tak mám kurva, tak to se mám kurva dát, vole. Hlavně na stůl, vole, fakt to dole to přijde. Jo, nedávejte na vodu. Super, vole. Ještě zařádek. Ale mohli to bylo víc upravený, mohli víc ubět. Vytělo víc, to je takový prašel skoro už. To nejde, že jo? Jo, dobrý. A jdem, vole. A už si jedem, vole. A to bude ještě prdel, lidi, vole. To bude ještě prdel. Doufám, že to vyjede celý, vole. Yes! Yes! Už to jede! Už to draní, vole! Už to draní, lidi, vole! Jeď! Pomalý! To jsem neměl říkat. To jsem fakt neměl říkat. Do piči!
Ty piča! To je to, vole. To je to. To jde, vole. Teď souvá ramek. Tak jeď, vole. Tak jeď, vole. Tak jeď. To mě zlímá, vole. Jdem znova? Asi. Tak jo, vole. Neposer. Tak to ne, vole. Nakrčák potřebuji, tady se nám dá, ale to vlastně nedá. Si to lano vypne. A teďka. Let's bust it out! A pak tady to táhne, že jo, to je prostě úplně šok. No teďka třeba. Teď třeba, to bude prostě celý podržovat, no. Jo! Hlavně zdraví, tohle doma nikdy nezkoušejte, vole. Nikdy. Držím. No my jdeme ještě dál? No tak jo, vole. To je debil! To si děláš prdel! To si děláš prdel! Pomoc! Pomoc! Nikdy to vlezl. Nikdy. Zima, vole. Já chcípnu, kámo. Hochu, víš jak to bolelo toho ksichtu? Víš jak to bolelo na píči? Ty kretene, já tě zabiju. Ty čupko jedna. Jedem, vole. Jedem. Kámo, víš, jak z toho bude dobrý video. Víš, jak tě bolí ta držka? Natáčí to. Jo. Pojď mi můj Já už jsem se tam poletí, ty. To je prdel. Mám vzali sloupek, ty vole. Nam. Hrábej. Pído. Já Ruben.